Zdušte všetci, zdraví vás Rado z Ostravy u dalšího videa z Minecraftu. A dnes je takový krásný přelomový den, kdy už konečně mám Minecraft 1.6.2. Ano, je to tak. Konečně je to tady. Ale nemám furt originál. Protože se našel takový fajnový způsob, jak to zase nějak přebelstít a přeobelstít. Tak mi to řekl kámoš, tak jsem to hned musel využít, že jo, a hned si to prostě takhle udělat. Takže furt nemám koupenou verzi, ale nějak moc mi to nevadí, že jo. Ne, tak určitě se na to chystám si koupit někdy, ale je ještě dost času, si myslím. Dobře. Takže jak říkám, mám teda tu novou verzi. A teda nebude žádný let's play z nějaké hry z Retro Games, to abyste věděli, protože teď to všechno bude zase jak ve starých kolích, jak minule. Prostě Minecraft, Retro Games a uvidíme, co možná ještě dále. Co v dnešním díle budeme robit? Dnes jako mě nic nenapadá vůbec. Vůbec. Já vím, že jsem to hodně říkal nějak v předminulém videu, že toho uděláme, ale vůbec nevím a zjistil jsem, že jsem si tady dal špatný save, že jo, kam jdu. že ještě nemám udělanou ani tu ložnici, co jsme dělali v minulém díle, ale já to všechno udělám za kamerou, slibuju. Takže do příštího dílu dodělám tu ložnicu a melonovou farmu ještě, musím nějak pořádně udělat, jo. Takže do příštího dílu přísahám, že všechno tohle udělám, protože jak říkám, nová verze, to je takový... Fuj, co to je za zvuk. To je takový nový impuls, takže určitě do příštího dílu všechno bude. A jak říkám, teda dneska budeme těžit. Máme tu nějaké hovadinky, o, to se mi líbí, oh yeah, nová verze, oh shit, tady nám bublá lava. No, takže budeme těžit, máme dost diamantů, já bych možná, co potřebujeme, no nic nepotřebujeme, ale jak říkám, nevím moc co dělat. Ale tohle zase bude takový informační díl jako minulý, protože já mám všechny díly informační, že jo. Ale dneska bude nějaký kratoučký úplně, 15 minut, možná ani ne. No tak 15 minut to bude mít určitě. Vezmeme si tu něco. Nerozbitnost, co tu mám? Nerozbitnost, účinnost. A tady mělo být štěstí? Ne, není. Štěstí, trojka. No, štěstí nepotřebujeme, na co. Počkáme, až nám slunko zaleze za obzor. A půjdeme teda těžit. Možná, že narazíme na koníčky. Což by bylo dobré. Akorát, že nemám sedlo. Že jo. A díval jsem se na různá videa o nové verzi a tam přisedá sedlo craftit, já jsem to zkoušel a nejde to, tak nevím. Protože s těma sedlama to je fakt bordel, už se můžeme jít vyspat, můžem. Protože v jednom videu jsem viděl, že se dá craftit, v jednom že ne, tak asi se nedá. Jde to asi prostě normální sedlo, jak to vždycky šlo na prasata. A já teda nevím, kam půjdeme těžit. Tady jsme těžili, takže někde se vydáme tam na louku, tam možná narazíme na ty koně, jak jsem říkal. Uvidíme, uvidíme. Půjdeme přes tu louku. A půjdeme těžit teda. Jak jsem říkal, budu těžit prostě úplně cokoliv, je to úplně jedno. Diamantů máme dost. Do příštího dílu si určitě enchantnu něco zase za kamerkou. Jak říkám, za kamerkou toho budu dělat. Tady myslím, že nic není, to je jen taková. Za kamerou toho budu dělat hodně. Protože nová verze, to je úplně bomba. Takže půjdeme teda na louku. Nějakou kejvku na... A my nemáme dost torček. Oh shit. Tady pokácím dva stromy a když tak si můžeme udělat. To mě vůbec nenapadlo, protože já jsem to úplně taky nadšený. A prostě vůbec jsem se nepřipravil, ale to nevadí. Že jo. Takže pokácíme tady ještě... Nudně, aha, nový achievement, hezky. Poraž strom, ty vole. Zdá se mi to, nebo to si krká nějaká rychlá, ty jo. To je asi tím, že jsem už dlouho nehrál Minecraft. Co? Tak, ok, to bude stačit na tyčky, když tak... Nějakou kejvku by to chtělo. Oh, tady něco. Ale tam jsme byli, že asi, tam vidím světlo. Ale tam se mi nechce, tam to vypadá tak nepříjemně. Takže půjdeme dál. Možná si někteří říkáte, že když vyšla taková ta nová přelomová verze, že jsem si mohl rozjet novou sérii. Já jsem o tom taky přemýšlel. A tady se mi to líbí hodně. Ale jsou tam zombíci. A úplně bugle světla zase. Nebo, no, možná, že to je tma, ale...
Já tam hupnu dolů. Ať je aspoň, a já nemám šípy, super, já si vezmu luk a nemám šípy, úplně boží. Tak tady by mělo být pod náma. Au. Jo, tady jsem už byl, ale nešel jsem dolů, že jo. Ou, tam je creeper, no ty vole. Nějak se moc vzpomínu od nové verze, takže jestli umřeme, tak to bude sranda. Je pod náma něco? Není, takže bude muset jít tu dma. Tak a jdeme na to. Začíná těžení. Ou, bacha, rado. Tak, ok, takže tady máme plno ty vole. Creeper, zombie, skeleton. To je nejlepší kombinace, ještě dva skeleton. No hej, já to nedám, ale. Já to nedám. To není možnost. Ty jete na ty pavouky tam, ty vole. No, tak počkej, jakou mám. Já mám lehkou, já vím, že mám lehkou, ale. To je dobrý, to je fakt dobrý. Tady jumpnem. Super, no, máme tady hned tak, no jasně, no jděte na slunko šmejdi, je pode mnou něco, je, super. Oh fuck, tak to se, tohle přesně jsem nechtěl, ale to nevadí. Oh shit, creeper, super, bouchni si, mě to nevadí. Plno zombíků, plno skeletonů, nevadí mi to. Žádné sprosté slova, nic takového. OK. Ale teď mám husinu, přiznávám se. Tak pod skeletone, netrefil se, smůla. Dobrý. Oh, pan creeper. Už jsem dlouho nebojoval s příšerama, takže trošku se musím. Oh, krásný výbuch. OK, takže to bychom měli, to byla krásná bitva. Teď zase natěžíme něco málo. A tohle těží fakt rychle, to se mi líbí. Slyším tady zombiáka. Doufám, že narazíme na nějakou kejvku, ale protože jinak by to bylo hodně nepěkné. Oh, pane bože. Jasně, bouchni si ještě si bouchni, pojď. Ty vole, oni se tam snad spawnujou. No, určitě se tam spawnujou, to je jasný. Zdechni, dobré. No. Zatím to je prdel, ta nová verze, tam je, no jasně, super, úplně bomba. Tak to je, já jsem, jako, jak jsem si pouštěl ty videa o té nové verzi, tak jsem, tam bylo řečeno, že se mají jako nějak více spawnovat zase a opět, ale, že až takhle, tak to teda ne. No, ty vogo, to teda ne, jako takové velké spawnování, to jsou nečekal. OK, jdeme dál, ale. Tu asi nic, co? Jasný, konec chodby. Rokle, takže asi. No víte, když tak se tady můžeme jenom tak natěžit něco a tenhle díl možná skončí, protože jak jsem říkal, nechci v tomhle díle nějak moc to přehánět s tou časovou délkou, takže tohle bude takové kratší hodně. Takže tak, jo. Jak jsem říkal, tohle je zase informační díl, jako vždy, že jo? Všechny díly jsou informační. A aby bylo už všem všechno jasno, tak jak jsem říkal, budou ty dvě série, Minecraft a Retro Games. Jo? To abyste věděli. Oh, krásné, to bylo těsně. Budou teda ty dvě série, Retro Games a Minecraft, klasický, tady tenhle svět, takže všechno cajk. Jo, zase to bude ve starých kolejích. A chystám... rozjet novou sérii. Uvidíte jakou. Uvidíte. Ti, kteří... A tam je hodně těch pavouků, no to bude sranda. Ti, kteří mě sledujou už třeba ze začátku, tak víte, že jsem natáčel takovou hru, to se jmenovalo Fantasy. Fantasy se to jmenovalo. A to jsem natáčel. Abych řekl pravdu, tak to nemělo moc velký úspěch. Ale já jsem to natáčel rád. Jo. Když tak, jestli nevíte o co go vůbec, tak se podívejte na jedno video z Fantasy, mělo by to ještě na mém kanálu všechno být. Jo, tam to nemělo moc velký úspěch, ale teď je vymyšleno něco jiného. A teď bouchne creeper, super. Teď vymyšleno něco jiného, něco podobného na tutohle hru a to bych chtěl taky začít natáčet. Takže uvidím, ale protože jestli by to nemělo zase úspěch, tak bych to asi nenatáčel, protože natáčet hru, na které jsou 3 zhlédnutí, tak to by asi nešlo, co?
Takže doufám, že všem je všecko jasné, že jo? Dvě série, klasika. Jo. Všechno jak bylo, protože všechno jak bylo za starých časů. Protože, jak jsem říkal, ta nová verze jak vyšla, tak mě to hodně zranilo, protože jsem nemohl natáčet na Minecraft, úplně jsem z toho byl hotový. Oh, creeper, pojď. Hej, oni furt bouchají, to není normální. No ještě tady pavouk, tyjo, do mě, super. A tam vidím nějaké světlo, tam bude buď láva, anebo tam bude láva. Takže podle mě tam bude láva. Jdeš po mně nebo ne? Určitě jo. Když jsem šel určitě, aby mě zezadu tak kůsl do hlavy. Úplně bych to viděl. A tady je taky konec, jasně. Takže to bude konec dílu tady to. Jo jo, bude to konec dílu. Jenom ať víte... Fuck! Pane bože! To není normální tady to. Ti creepři. Nová verze, konec. Konec světa. Nevím, jestli to mám ukončit tady, nebo až doma. Jako, že bychom zašli domů, víte, jak to myslím. Ale asi zajedem domů. Tak, dobře. OK. Máme nějaké bloky? Máme. Oh, my jsme dostali s... tak to je asi novinka. Od nové verze, protože... Jak... shit. Jak víte, tak... v minulé verzi, jako když jste zabili zombíka, tak se stalo málo, když z něho vypadla brambora nebo mrkev, ale teď jsem zabil pár zombíku a už z nich spadla brambora i mrkev, takže to asi páni si to trošku rozmysleli z naší vývojářské toho, z Mojangu, a asi už si jako řekli, že už by to chtělo, aby to z nich více padalo, anebo mám velké štígro a padlo to náhodou, dobře, takže tady se vyblokujeme nahoru. Půjdeme domů a ukončíme to. Nevím, jak to dlouho trvalo, 15 minut, 10 minut, 5 minut, to asi těžko. Uvidíme a začíná se streamovat, takže rychle sprinty domů. A tam to teda ukončíme. Já si teda myslím, že tento díl byl takový trošku energický, trošku jsem mluvil trošku lépe, si myslím, protože ta nová verze mě fakt hodně nakopla. Takže teď videa budou energičtější, lepší a hotovější. Protože třeba ten minulý díl byl takový chcíplý, protože ta stará verze mě vůbec nebavila. Ale ta nová teď tady to je boží. Prostě já se cítím úplně jak znovu zrozený, vole, nevím proč. No. Tady by měl být náš baráček. Takže. V příštím dílu. Něco postavíme. Jo, to je úplně jasné. Buď něco v podzemí, nebo něco na povrchu už konečně. Ale tak jak říkám, teda za kamerou udělám teda ložnici a melonovou farmu, všecko přisahám. Ještě myslím, že to udělám dneska, i když je už 10 hodin večer, to ale nevadí. Dobře, takže pokud vám tohleto videjko líbilo, tak bych byl rád, kdybyste mi dali like. A pokud mě třeba slyšíte poprvé, vidíte poprvé, tak kdybyste chtěli, tak mi určitě dejte na můj kanál odběr. Ale hlavně se mějte pěkně. Užívejte si prázdnin a uvidíme se příště. Zdůřt.